Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a na dnešní aktulky já jsem si vybrala kostým sama tentokrát. No a vy můžete v komentářích hádat, s jakým kostýmem jsem se vydala na dnešní Halloween. Já jsem se snažila to napodobit co nejvíc a tak doufám, kolik z vás to uhodne a asi v příštím videjku, teda pokud nezapomenu, tak prozradím, co to ve skutečnosti doopravdy bylo, jo? Kdo jste se trefil a kdo ne. Jako první asi zmíním informaci ohledně ruských a ukrajinských serverů. Jak už víte, tak před nedávnem se tento server rozděloval, protože ukrajinští hráči hráli na ruských serverech a protože se tam potýkali s dost nepříjemnýma chvilkama, tak se server rozdělil. Ukrajinští hráči měli možnost přejít vlastně na své osobní servery, který byly separovaný. No a teď vlastně byla provedena čistka. Hráči, kteří se přesunuli do ukrajinských regionů, už neuvidí vlastně ve seznamu přátel Hráče z ruského regionu a naopak. No a to samé, vlastně, co se týče klubů, pokud byli ukrajinští hráči v nějakým ruském klubu, tak z něj byl automaticky vyhozen. To by bylo info, které se netýká vlastně vůbec nás ostatních hráčů ani Halloweenu. A teď se vrhneme na ten Halloween. I jako první se podíváme na nové koníky, protože na ty já se strašně těším. My si je dneska ještě kupovat nebudeme, protože bude zvlášť nakupovačka. Dneska se jenom prohlídneme a uh, uh, nádherný, tam už ho holčina má. Tak, máme tady koníka jménem Alvirach který je vlastně plamené teneský mimochodník a musím říct, že je nádherný, stojí 950 star coinů, tak to vypadá v jeho reálné formě. Já jsem ráda, že takhle vypadá v té reálné formě protože on má zbarvení, který se mi líbilo, nebo ne úplně stejný, ale hodně podobný zbarvení, který měl starý Mustang a nový Mustang ho nemá. A mně se tohleto zbarvení strašně líbí, takže jsem ráda, že ho má aspoň ten isáček. A určitě si ho potom koupíme, ale, ale až v nakupovačce. Takže dneska si jenom takhle prohlídneme chody které si stejně v nakupovačce neukážeme, protože nebo neukážeme si je všechny, protože od té doby, co vlastně musíte mít konkrétní level na to, aby udělal ty speciální pohyby, tak se jakože špatně ukazují koně na video. Takže, protože sedmý level, jako úplně nemám čas vždycky dělat, abych, abych, ukázala jenom chody a asi ani nechci, protože si chci toho koně i užít, jo, nechci ho hnedka vytrénovat jenom, protože jsem potřebovala sedmý level na to, abych ukázala chody. Takže takhle má speciální Dál tady máme teda Audru. U Audry mě trošičku zklamalo plameno, protože Huffling už má svoji magickou podobu celkem dvakrát a znovu má nějaký paroží na hlavě. Pokud si pamatujete, tak vlastně Hufflingové mají takovou tu výlý, podzimní, jednorožčí formu. A máme tady dalšího takové, no jednorožčí, máme tady takového spíše jelínka, musím říct, že je nádherný, jo, i haflink jako plamenu se mi líbí, ale jako mohl by být jiný koník, stále tu máme spoustu plamen, která nemají svoje magické vlastně podoby, ale musím říct, že Audra je opravdu nádherná, strašně krásná. Tak to vypadá teda v reálné formě, ale taky je krásný to zbarvení. No a Vlastně Hufflingy všichni už známe, už je tu delší dobu ve hře a už jste určitě potkali, nemá žádný vlastně speciální chod, proto stojí méně, stojí 900 Starcoinů. K novým magickým koníkům nesmí samozřejmě klasicky chybět uh, nový mazlíčci. Máme tady mazlíčky Tempest a Fen, já teď nevím, který je který, jo, takže lišička je Tempest. A skřítek je Fen, a k těm je taky popis. A mě třeba mrzí to, že oni mají popis, ale nemají třeba žádné schopnosti. Tady u toho Fena je třeba popis, že, zb... že pomáhá sbírat ingredience. A mně by se třeba strašně líbilo, kdyby každý ten petík měl i nějakou jako schopnost, protože. Uh, ježíš, už ho mám zase duplikovanýho, pane bože, <laughs> jo, kdyby měl každý ten petík schopnost, když ho máte třeba, já nevím, ho volně, tak se to třeba aktivuje, nebo se to aktivuje už, jakoby, když ho přidáte do taštičky a kdyby fakt, jakoby, Třeba pomáhal sbírat reálně ty ingredienci, jo? že třeba když kolem nějaký projedete třeba na tom trailu, tak že ji nebudete muset kliknout k myší nebo Ečkem, ale že ji automaticky jakoby jakoby přijme on jo, a dá se vám automaticky do inventáře. Tohle to už mi napadlo, když byl ten western, western event, kde jsme vlastně mohli získávat ty slepice. Tam taky bylo u těch, u těch slepic jakoby nějaký popis. A teď si přesně nepamatuju, co, ale už jenom to jejich jméno mě tenkrát vlastně dokopalo přemýšlet nad tím, proč, když se ta slepice jmenuje Nuget, proč nemůže sbírat, jako třeba nějaký, jo, že nemůže sbírat dvojnásob těch zlatých, uh, těch zlatých nugetek, který jsme sbírali, jo, a já nevím, prostě líbilo by se mi, kdyby ty petíci měly nějakou schopnost, protože by nebyly úplně k ničemu, a uh, nebyly by jenom na okrasu a myslím si, že ta cena, kterou stojí 350 starcoinů, je dost vysoká na to, že máte vlastně jenom mazlíčka na okrasu. Myslím si, že ta schopnost aby jim mohla být klidně jako dopřána. A myslím si, že je to dobrý nápad. Schválně mi napište do komentáře, jestli by se vám líbilo, kdyby ty mazlíčci měly nějaké speciální schopnosti. Dále tady máme nový set. Tak, a koukám, že máme více nových setů. A Já myslím, že máme pouze jeden a máme tu celkem dva. A máme tu teda takovýhle setík zase jsou to tuniky, já bych teda už ocenila i nějaký jiný topík, protože ne, že by se mi ty tuniky nelíbily, ale už loni myslím si, že pokud se napletu byly tuniky. Každopádně kraťasy, za ty nejsem úplně nadšená, protože kraťasy sami jako do tohohle období fakt nehodí. A byla bych teda radši, kdyby jsme nějaký delší kalhoty, ale nevadí. Tady máme takovýhle klobouk a tady máme takový uh, roští, rukavičky. Uh, myslím si, že ty, já zase budu obdivovat ty setíky na koně, protože na toho koně, o oh, můj bože, to je nádhera, to je nádhera. Jsem ráda, že dali i krátký, i jakoby dlouhý ty dečky, že je těch deček jako větší výběr. Ještě bych brala, kdyby spíš jako byly na výběr mezi anglickým a westernovým, aby si jakože westernáci mohli zvolit svůj styl a angličáci svůj styl. Je to takový, jako podle mě trošku hloupě rozdělený, že máte sad jenom v jednom stylu. Uh, Dekorace na hlavu a na ocas už delší dobu nepřidávají. Zdá se mi to, nebo jenom jsem ignorant? Už jako docela dlouhou dobu si všímám toho, že uh, ty že ty uh, vlastně dekorace na ocásek a hřívu nějak jako ne a nepřijít. OK, tak to by byly setíky. Setíky si potom nakoupíme taky v nakupovačce. Já si myslím, že jsou pěkný, takže se na ní těším. No a jako poslední tady máme Galloper's Gambit. Galloper's Gambit tu byl už i loni a vlastně je to něco, co doporučuju si vzít pouze v případě, že máte jakoby spoustu času na to hrát. Jo, pokud pospícháte a jste ve hře třeba na chvilku, tak si tento quest prosím vás neberte, protože jinak můžete snadno přijít o šardy. Tak tady u toho ducha, když si vlastně kliknete, tak za tři šardy přijmete quest. Já si ho teďkom brát nebudu, protože nemám čas jakoby hrát delší dobu. Vezmete si quest. Poté, co opustíte galoper Skeep, tak vás může začít honit galoper. Může vás začít honit chvilku potom, co vyjdete z portálu, ale může vás honit i po delší době, proto si tento quest prosím vás neberte, pokud nemáte čas hrát a berte si ho jenom, když fakt jako víte, že máte třeba hodinku, dvě, protože vás nemusí začít honit třeba po pěti minutkách, může to opravdu trvat. Když si quest vezmete a vlastně ta honička nenastane, tak přijdete o šardy a to samé i v případě, že vás ten galoper chytí. On vás vlastně začne nahánět, to poznáte tak, že vám jakoby potemní obrazovka a v tu chvíli vy se nesmíte zastavit, musíte utíkat před ním prostě pryč. Jakmile mu utečete, tak získáte, loni to bylo pět šardů, takže předpokládám, že to zůstalo stejné ale pokud vás chytí, tak o ty šardy, za které se zaplatili, nebo které se zaplatili za ten quest, tak o ně přijdete. Z dnešních aktuálek by to bylo všechno. Příští týden, pokud vám je Galopers Gambit málo, přijde Čarodějnický Gambit, takže se na to zase společně podíváme. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku nebo komentu. Videjko můžete také sdílet a pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem pokud se vám samozřejmě líbí má videjka. Já moc děkuji za zhlédnutí, dneska se s váma loučím, užívejte si Halloweena a mějte se krásně. Ahoj!